Kamo, pičko, tam nejde stavět! Ty pičo, za to může Krištofu spotrat. Zastrelej cigán, pičo! Doufám, že fakt má toho raka, kámo. Tady se nedá nějak normálně slézt, kámo, bez aniž abych se zabil. Takže prostě mi to ukazuje, že můžu stavět, ale když kliknu, tak to nic nepostaví. Dobře. Banky půjde. Čekám, že jsi tak kurva cringe. Tak to je dobrý fight, ty píče, kámo, ježiš. Ty brle, ty pičo. Ty to Simon Boozle. AAAAAAA PIČO NAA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 A
Já jsem čurá. Bubble. Patrosom. Musí rotovat, rotovou. Já mám dva náboje, nemám náboje. Nemám. Zajerka, dělej, dělej. Nemám, lení na nás. Mám ho v boxu. Kamo, tak ho zabij. Já nemám náboje. Retro, ty jsi mu nedal ani hit. Kamo, ty no, to je baná. Já nedáváme do ARK, já jsem si myslel, že střílim a nestřílim. Kamo, já jsem zabil mě buja s L. Vyštíký Ken Rockton. On skočí dolů, kámo, prostě. Tam někdo půjde na high terén, není to ani. Jo, tak to je fakt... Hej, ty píčo, kámo. Ok, konec streamu. So second, yeah, because you just hide like fucking clueless retard and play for exit for action. Fucking monkey! Just fucking edit, Viper, no one fucking bro, likes you. Bro, my stream is laughing mobile about your voice. Don't talk to me, man, that's dead family. Thank you. What is this voice, man? Holy shit! You're... Já budu Kristofe, ty pěj banánu, máš s tím problém? Ten si ho tak jde do píči, nikdy teda jinak se chápu. Kamo, pičko, tam nejde stavět! Ty pičo, za to může Kristofu spotr. Zasralej cigán, pičo! Doufám, že fakt má toho raka, kámo. Tak nevadí, tahle hra se nepovedla. Oh, Juice WRLD already dead. Kamo. No, do piči! Last player standing. One helmet, one helmet. One enemy remaining. It was mid last time. Pičo. Tady je můj bike ještě. Pičo, kam ale dost. No, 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 no. What are you doing? Can you turn off this fuck? Já nic. Já nemám kamo nic nabitý do p***. Cigánská mrtka, kámo! Ty piče, kámo, já vám chodí ležit mrdo o zem, ale ona bude fungovat, kámo. Ty pičo! Máš mrtvý rodiče v obázku. Čuráku vymrdá. Haha.
Ahoj, moje jméno je Tamaka. Tím v rukách, světlo v duši. Pase. Splash medky. What the fuck? Let's go back. Vymrdaná sračka tahle hra, to bys někdo může hrát. Drž hubu ty plešatý vejce. Nejlepší nadávka je plešatá mrtka. To si někdo přijde a napíše, chci tím plešatá mrtka, tak mu nedám bar. Přetá až moc fany. GG, I'm lucky we have a girl in our team and she's useless! Of course! Yeah, sure. Kámo, a tak mám chuť tomu týpku, až vždycky píčo zlomit krk, ale že zabije. A já mám 2k bodů. I'm trolling, bro. Shut the fuck up, Frog Eater! I'm asking why are you mad, Frog Eater? I'm trolling. Yeah, fucking French bitch, eat some frog. Tak, vyřešeno? Moje pory. Já ani neresnu, kámo. Tak jsem se obětoval pro týpka s rakem, tak GG's. Já jsem třeba čekal, že to resnu a ta fake. Are you serious, right?